Dobrý den, mě jmenuje Vladislav Pavlík a nyní se nacházíme na krásném náměstí ve Vejprtech. Odkud je to jen kousek k bytu, který vám rád dnes představím. Má dispozici 2+1 o rozloze 62 metrů čtverečních a patří k němu i půda, která má 100 metrů čtverečních. Pojďme se na ně podívat. Pokud se pro tuto nemovitost rozhodnete, jeden z možných výletů vás zavede sem k vodní nádrži Přísečnice. Budu se těšit na osobní prohlídce, brzy na viděnou.